Dneska se nám za každé jedno kliknutí přičte plus jeden skok. Já budu klikat tak rychle, že se dostaneš na měsíc. A ty bys měl asi klikat trošku víc. Mám pocit, že ty s tou tvojí tlouštkou nevím, jak daleko vyskočíš. Ať se mi nesměrili, a kde? Jsi obezní. Ty nube, ty nikam neskočíš, aha. Nebo, pocím ta, ten skákat ne. Jo, přes ten brečet, ty děcko. Já, já klikám strašně rychle, už mám 30 skoků, oveska si skáču skáču ty, koukej! Já skáču normálně, nevím jak ty teda. Dívejte, jak já vyskočím, jo, sebou, se bouchala. Ukaž, dele, ukaž, ukaž, tak to chci vidět. 20 tisíc? Dívejte, a hop! What? a pak je skofem. Vy jste jako už nahoře, nebo co tam je nahoře? Já nevím, já tam nechci brát teďka to mě to vyresetovalo za Wow, ben. máš 200 do Ne, to nebudu kupat, to je poradění, já to koukej, už vyskočím i na žlutou. To zrovna ty nevím. I na zelenou a i na, na modrou nevyskočím tady auto kliká. Já mám 200, tady potřebuješ počkej. Já to s vámi vypočítám. Kde zkoušel to OB? Já mám zatím jenom 80, ten je na nic, já chci taky skákat tak vysoko jako vy. Kde se ženu viny na vajíčka? Tady má viny, to. Co, i jako když dohraju tohle a dostanu se úplně nahoru, tak dostanu jenom tři viny. Já chci vyskočit úplně nahoru. Oh, já vám spin, spinuju, spinuju, tam mi něco padne. Musí padnout viny, jak je to k nicému. Já už jsem zjistil, jak to funguje, to skákání, chcete to potom říct? No, musíš prostě skákat, ale zpo těch stěn a díky tomu se dostaneš úplně nahoru a teď jdu otevřít dnu no, vajíčko a doufám, že tam padne něco OP, kočička! Ty prosím, hlavně nechoď nahoru na to velkou věc, tam se jenom dva vene. Ta bude trapná, ne? Jak ta stěna funguje? Já jsem to vypočítal, když máš třeba 210, tak potřebuješ potom 1,2 krát, nebo nějak tak, tam tím pádem potřeš třeba 220 a potom zase 250, chápeš, jakože to třeba o 10, 20, potom 30 a tak. Co? Obežka si klidně tady rozumuj, ale to nic nezmění na tom, že už jsem tě předběhl a skáču víc než ty. A ty jsi něco kou ale ty jsi si něco koupil, to nemůže být takhle rychlý. No to je ten pád, ten mega dám Haha, já si za 9 Robuxu to můžu udělat. Tak, já už tam budu, já už tam budu. Já jsem to dokončil, jsem nahoře, no pojď. Ty jsi to udělal za robuxy, ty podvodníka jsem to dokázal bez Robuxu, já už tam taky budu. A ty tu ani nejsi, ale. O, veska se já už tam budu taky. Klikám, klikám. Prostě já tak si vyskočit, jako on je ten autoklik úplně na nic, takže musíte klikat nohem rychle. Mě úplně už bolí prsty, podle mě zhubnu. Ty jsi, jsi úplně někde dole, tady se v životě nedostaneš, víš o tom. Ty už jsi na lava vordu, srandu. Mali se volvo s váma filmem jeden den. mě? Já tě, já tě vidím, Oveska, ty jsi úplně nahoře a tady. Tady se v životě nemůžeš dostat, tady se zora, možná ze spodu to vypadá jinak, ale ze zora, když se podíváš, tak to je fakt mega vysoká. Tady je rebir, to jsem ani nevěděl. No hlavně tyhle ty ostatní věže jsou ještě mnohem vyšší a já chci doskákat úplně všechny. Klikám, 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 já chci vyskočit nahoru, ho, ho, šedou už budu mít, šedou už budu za chvilku mít, já už budu mít šedou. klikaj, klikaj, pořád musíš klikat, víš, to s tou nemůžeš málečko, ale musíš víc. Tady jsou ty vajíčka. Mám dvě, oplatí se to. Závod. Pojďte na závod, to mě zajímá, jak to bude vypadat. Co? Počkej, jdu tam, jo, startovní vajíčko můžu koupit. No tak pojďte. tak, se ty, ty pety. Wow. No samo ty pety. Aha. Já jsem si za dárky zdarma, už jsem vyskočil až úplně nahoru. Jak ten závod funguje, jo, to je proti sobě. Co? jedna, Velem. A tak vy skáčete mnohem víc, já mám jenom tisíc, kolik máte vy jako? Já mám o asi 3,8 tisíc, a už nejseš lepší než já, jak předtím machroval. O můj bože, ale tak jak to, je, že jsme takhle předehnali, to se mi nezdá. Bo, to nějak mega rychlý, ne? Zase si free gifty, přes těch free giftů je strašně moc, ale já se asi nahoru nedostanu. Vzál, já se taky nahoru nedostanu, bohužel. Easy, asi to opustíme, ne? Já na no to asi taky kaž... Mám to, mám to, mám to, jo! Já na ten závod kašlu, tam se nedá dostat, co se dostalo. Já nevím, co dostaneme podle vene. A to se nedá vyskočit. Já jsem nic nedal. 20 vinů? 30 vinu! Co? Dostali jste něco. Se mega vyplatí. Já se dostal nakonec, tady do posledního. Vzal jsem si jeden vin a to se, to se vyresetovalo. Dělej si ze mě srandu. to, já jsem nedostal reset. No, bylo se to, se jako, když to doskáce, jako za tu věc jednu. Nevíte, kolik třeba potřebujete skákání na tu Red Tower na tu červenou. No, tady to je napsaný, kam bys měl jít, jakože podle toho, jak jsi dobrý. Tak další je buď to tohleto obíčko, tam jsou dva viny. Jako bych možná dřív na, na tady tohle oveska si na, na, levo, tady tyhle jsou lehčí. Počkej, já zkusím s vámi skočit sem co tam jako je. Já jdu zkusit udělat tuhle obi tower, která je červená, abyš to tohle dělali kidarile. Ta vy se nevyplatí, podle mě se vyplatí to uprostřed, protože tam bajská kroně dlouho a uprostřed to máš hnedka. To je jenom jeden. No, já co nejdřív znovu světě, podle mě. No, já se taky Musíš to tu uprostřed, to je nejlehčí a tam získáš nejvíc věnu rychle. Jako jo, to už jsem doskákal, ale já chci doskákat úplně všechny, nebo třeba tady. Máš přeskákat stěny a jak se to jako dělá, když jako ty tohle dokážeš přeskákat. No jasně, že se to vyreset, tu, je, když na to stoupno. Bohu, jako se to i zetavo, za, za to, za obukse. Přeskákat stěny, je, to jsem ještě nedělal, je to. Já jsem dostal 10 vinů, já jsem dostal prase, fuj. Jak mám vyskočit tady nahoru? Prosím, já to dám. Prosím, já to dám, vy skákat z jedné stěny na druhou. Nakonec nemusíš, musíš, jako nemusí,

Oh, já to ale nedám, když já to prostě nemůžu trefit, Real, tě vidím. Měsíc je další svět. Dívej, jak to vyskočím, dívej, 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 Ó oh, můj bože! Já jsem to kocel. Jako Já klikám nejvíce, jak dokážu a vůbec mi to nepomáhá, jestli si půjdu koupit nějaký pety za Robuxy, protože to jinak nezvládnu. Na se se koupit, tu VIP mm, Pety jsou lepší, abych chtěl nějakého mega dobrýho peta. Jaký pet je podle vás nejlepší za, za tisíc Robuxů nebo levnější? Pety jsou jako za na to co boty jsou dobrý. za sto Za tisíc tisíc Robuxů bych koupil. Za 100 000 Robuxů, o se si právě kupuju peta. Za 100 Robuxů, abys mě už nikdy nedostal. Padlo by mítikl. Let's go, let's go, let's go, mítický pet a už mám tři. Kolik se dává? Mám dva vené, jsem byl v cíle. Já mám 29 plus skákání za sekundu, takže teď už přeskáču úplně všechny. 29 za jedno kliknutí. Ha, já mám 34. Co, co ty máš tak dobrý pet, ty děláš si srando. 34. Tady je VIP dokonce, věš, tady je docela lehká tam dostaneš 100 venů, můj bože. No, co, co, 100 venů to taky já potřebuji přeskákat hlavně tohle. Teď skočím přes to růžový a budu během toho celou dobu klikat. oh, oh já už to budu mít, já už to budu mít, já už to budu mít, já už to mít, nepotřebuji ještě jeden skok a budu to mít. Let's go, já už dokončím další věž. A dneska jste máš VIP? Ne, nemám. Za kolik minut dát kadát Počkej, co mám tady jako udělat? Co děláš za věž vůbec? No, já jsem dělal tady tohle, vypadá to jako by takový parkour ze stěny, to nalevo. A jako by máš tam stěny, které jsou postupně vyšší a vyšší a dal jsem to bez problému a dostanu dva viny. Už mám tři viny tím pán pádem. Kde, jsi vzal to stovinu teďka? Takhle stěny, to je hodně těžké. Jako, ne, je to je docela v pohodě, teď otevírám vajíčko. Teďka to dělám, my se úplně nedá vyskočit na to. Tak, vezmu si vajíčko kde jste vyjeli, a kde, kde vás mám porazit? Haha, máte spam. To to spalo ze spinu těch stovinu. Ne, ne, spalo ze spinu, ze spinu mi palo málo, ale ze závodu jsem dostal 30 výstva. Co. co? Ty máš stovinu, to je strašně moc, ty nube. Mně padlo 10 vinů ze spinu a teď tady dělám další věž, tady tahle na stage, je to by obložený sklem. To už je trošku těžší, ale dám to. To si děláš srandu, já jsem mám doskoč, já jsem šel mimo, abych zjistil, že to funguje a mi to zabilo. A kde tam plazet boucháte, hledám. No počkej, kýdásku, já si ještě dokončím tohle, tady už jsem stage 6. spinu spinu, spinu, deset vinů, ach jo. Kde je jako poslední seď se přijde, já chci dodělat úplně všechno. Vyskočím ještě tady. Ten mega je ta červená věž ty tři viny. Tak tohle jsem taky dokončil tu červenou a tady je nějaká další za tři viny, tahle je jako lehká. No jo, jo, zkus, mega je to bylo potřebuješ tak tisíc. to jsou tak tačka, tam padám, bockajte. Ta červená, ta, a kolik tam dostaneš? Vyvajte, bom. Tisíc fakt nestačí, obecka si já mám tisíc. A, tak jako, mh, tak čtyři, tři, max, jo, je to fakt má. To asi 12 000. Co? 12 tisíc? 12, já jsem jenom 5. Jenom 3 to se nevyplatí. to je strašně dobrý balíček jenom za 200 Robuxů, je tam super pet. Že to jsem ti říká, ten začátečnický, já si myslím, že si to koupil. Tak to si koupem, to si koupím, že to se mega vyplatí. Mám peta, který přidává, kolik přidává? 60, to je hodně dobrý. 60? Jo, 60 peta a teď vyskočím a dám to červený úplně bez problémů. Jsem tady nubajce. Jo, stačí 5000 na to. Jdeme na závod jdeme na závod? Jo, klidně, ale já mám zrovna málo. No tak muzem, ale podle mě vyhlám má nejvíc. No, já jsem si to farmil, no, na tohle jsem čekal. Fakt, ty jsi to farmil, tak já se teď vůbec to nekoupím za robux, abych tě porazil, ale. Kolik si koupíš? 10 tisíc, já ho zničím. Počkej, to ještě možná stíhám, aspoň trošku, ať mám, ať to vyskočím, aspoň celá. Vlcha to nedá. Ulej, má 30. Ne, ne, ne! Co se stalo, Riley? Co se stalo, Rilej? Co se stalo? To nedosko to nedoskočí, jo, jo. Co, ty jsi to nedoskočil? No, protože ale prohraje. Jo, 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 to možná dám, to možná dám. To nedoskočíš, to nedoskočíš, jo, mám to, mám to! Ty jsi první, o můj bože, já jsem chtěl být první. Ty si děláš srandu, jak to, že tě porazil. Aha, to bylo klau. Ještě já, ještě já, já chci bramborové. Jako Oveska si se ty budeš čtvrtý, já jsem byl třetí, až o můj bože, já jsem chtěl být lepší, každopádně teď. Proč padáš dolů? Ne! Teď půjdu zkusit ještě tady tu věž na levot. O můj bože, já mám 70. Ty máš tu VIP. Já se ho koupím a potom můžeme jít do dalšího světa, mě zajímá, jak ta veš funguje. To vždycky si jdu v to nemusíš plánovat. Hey, kde, kde, jsi vzal tolek? To ti stačí tak tisíc, možná dva. Děku, co, co, co to je? Ten nejrychlejší farmení na vy, tady prostě můžete skákat pořád dokola a můžete si na farmě strašně moc vinu. Bouchal na tu celé na teďka ty Ty máš VIP bouchal. Takže jenom vlez dovnitř a tam vyskoč. No, už jsi byl nahoře, prostě spadl dolů. Otevřu vajíčko, no, protože už jsem si vzal ty viny, mě padlo prasátko, jo, ty nejdeme do dalšího světa. Já si můžu dát rýber, tak já to udělám. Já rozkaču tu červenou a půjdu do dalšího s váma a nevím, co tam je, to je měsíc. OK, já jsem taky dal rýber. Jo, tady nalevo je totiž měsíc ukázaný. Jo, to je portál, že? Jo, další by měl být měsíc. Oh, tady jsou a další lávové svět, tady je strašně moc světu. O jsem tady stojí vajíčko, čtyři viny dostaneš. Jsem mega jako za takhle, za to je. Jako jo, no ale já budu ten nejlepší skokan na světě. Zatím nejlepší nejsem, ale budu. My ty skáčem na stejné úrovni jako je mě. Věděli strašně vysoko. Viděli jste, že když máte ten autoklik, co je tady vpravo dole, tak máte i. A ještě přitom klikáte, tak jste mnohem rychlejší normálně. Já to nevyskočím, hej, co to je? Mně stačí 6 tisíc, abych to dal. Ale ten autoklik úplně normální, jako by, aniž bys klikali k ničemu. Lepší je s tím klikat. Právě, ale když si ten autoklik a ještě přitom kliky, to máš mnohem rychlejší. A dáváte reberte? Právě to já dělám a hrozně se to vyplatí. Já mám tak jenom jeden rebert. Kolik máš tedy? Dva, OK. Já mám dva reberte. Ha, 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 ha. Já na farmě teď hezky viny a půjdu si vzít peta v tomhle světě. Mě by zajímalo, jestli jsou třeba nějaký ufoni nebo tak něco. Tvé máme ufon, protože je z jiný planety, jak je tlustá, tak tady se nemůže narodit člověk tak tlustý. Co, co děláš si stranu, proč ji urážíš? Ne, počkej, ne, ty se právě, že můžou narodit tlustí, protože oni nepotřebují takovou sílu, aby chodili. Fla, to tak, má vátor, tak na měsíce menší gravitace tím pádem klidně může mít třeba 400 kg a pořád chodit. A jo, to je pravda. A proto tady tak mnohem rychleji skáčeme, víš, co normálně bychom takhle skákali. Otevírám vajíčko. Jako jo, tady se skáče mega rychle, jak je ta malá gravitace. Je tam pes, žralok. Žralok! Meduza, jako to by je ten vzácný, ten epic. Ne, ten normální, bohužel. A, tak takže si mi pane ten epic. Otevřet tři. Na už se no, otevřel ale svět dál, můžeme jít dál, tak jdeme dál. Už jdem dál, ty krásu, tak jo. Já počkejte, to je otevřené pořád. A ne, 50 vinů tady potřebuješ, aha. Za 10 vinů tohle. Co si koupíš, to stojí 10 vinů, jo, to je mega drahý. Epic, epic, epic. A... Epik bude trapný na. To vypadl ten robot. Třeba 10 krab. No, tak ten krab je třeba nejúžší, to dává 57%, to padne každému. Cože, co až srandu, ne? No jo, odpadlo ti špatný. Potala se hopsa. Dávám spin, právě jdu taky skákat, kde plus jeden tisíc je docela na nic. Kež by mi padlo huge pad. Huge pad? To ti nemůže spadnout. Vokali to jsi tak neschopný, protože nemá tak cool jako mám já. <laughs> wow. Kde já boty nemám, tak se ze mě nedějí srandu. Kup si trail za jeden vin. Co, co to se dá koupit, to jsem ani nevěděl. Zpravu, jako dává ti to jenom jedno procento, ale aspoň lepší než nic. to je jako necelou Jedno procento, aspoň něco. Já jsem tady koupím, no, také. Ó, oh, mě padla ta televize. Já si koupím třeba 10%. procent, je, jaká televize, to je to nejzaznější, ne? Ne, druhé nej, ne, druhé nejhorší, jako byla, tak hodí se to, 11 mi to přidává. Ty máš to pár zadvinu, bouchále. No, nevím, kolik jich mám, asi, jo, jo, mám kde? jako teď mám ale jeden, že jsem to utratil za tril, ten zbytek, ještě to musím použít. A to je za koupil ten co desetiprocentní? Plájo? Jo, já jsem si koupil ten lepší, ne dvouprocentní mám. Dvouprocentní? Cože? Za desetinu, jako není to až tak drahé, pro mě to jedno procento, ale se oplatí asi nejvíc. No, já si koupím asi pětiprocentní, kolik těch pětiprocentní? Dost, na to nemáš snadné, stovinu. Stovinu? to bych mohl mít za chvilku. Já jsem na sem na sto padesát, no to by pět procent navíc. Hlavně potřebujeme do toho dalšího světa se dostat. Já vím, teď je hrozně těžký se tam dostat, proč to tak těžký? Musíme klikat jako blázni, aby jsme tam Mě to bolí prsty na rukou, ale dělám to proto, abych byl ten nejlepší skokan a mám hezky peta prasátko, což je kýut. Dáš to pro meuna? Jde vinu. Možná si dávej ty, ty já to s vámi zkusím dělat. Já si koupím. Mám zda ta rebird, to stojí čtyři. Ne, to ti zmaže úplně všechno, to ti zmaže boty, to ti zmaže i ty viny, úplně fakt všechno. Okay. OK, tak já si vezmu tohle. Otevřel jsem si peta a měl jsem tam to nejhoršího. Super, proč já musím mít takovou smůlu? Protože jsi šnubák. Tak počkej, tak já to otevřu taky, třeba máme padne něco dobrého. O, oh, kráp, aha. A už mám 82, ne, 72, OK. A já si dám Liberty, já si ho koupím za Robux, protože ty nemám, tak si to koupím za Robux, to jsou jenom 50. Tak. Potom si to nenafal, jste tam v Závod, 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 pojďte na závod. Ne, já zase mám málo. Já mám málo taky. No jo, tak možná tentokrát nevyhraješ, to nevadí, když nevyhráš jednou na. Ne? No to mi vadí. Uh -huh. Nejsem tak hrozný. Hrele je poměrně nejhorší, Jo. Ta Kde, tak to máš osm tisíc. Já to žinu ve se. Já vyhraju, já vyhraju, já vyhraju. Ne, a jo. Klikám, klikám, klikám. Du vyhrát, du vyhrát, du vyhrát, jdu vyhrát, já jdu vyhrá, jdu vás ničím. Oveska si předehrál jsem tě. Čau. Já se snažím. Oveska si ty jsi takový noob. Ne. ne. já jsem to pokazil. Já, se, já jsem první. Aha, OK. Jde. Jo, jsem druhý. Já, jsi první. Protože nejsem mnou, a umím Já jsem třetí. Tu stopku. Kde to by to nějak moc nevyšlo, jako vy musíte používat tu stopku, no? Kde ty jsi měl 50 tisíc? Polk nejsem ten zám, No jo, kýďáčku, prostě se nemůžeš smířit s tím, že jsi horší. Ty si můžeš koupit double jump. Co? Double jump za, za 200 robů. Jako nevím, ale teď dívej se, to, co ti teďka nešlo, ti půjde vždycky, ty potřebuješ jenom půlku toho. To je pravda, to si možná fakt koupím, že si dám. Nebo dvakrát jumpu a to se asi neoplatí. To už je dráhá. Teď si dám spin a já už můžu jít do dalšího světa, co ty o veskase. A jo já tak. Ky, ne, já jsem úplně Ne, já jsem v načím světě, já jsem šel do toho měsíce. Já už do toho ledového, já už tam můžu jít. Vy jste taky v ledovém kidárele. Já jsem tam šel. No, kaf, na naho. To přece 50 venů na jednou. Tady jsou zmrzlinky, tady jsou zmrzlinky. Legendární kachna! To je legendární kachna? Za kolik je ta kachna? No, kolik přidává hlavně, to je to nejdůležitější. Mm, přidává 15, jako není zas tak ope, Není tady třeba nějaký shop s petama. V tom prvním vlastně jsou peti za robux. Já tam možná půjdu za chvilku pojít podívat, tak koupím se ještě nějaký super pety. To je vajíčko za tisíc, to je hodně drahé. To je to je silný, jako za ty pety tam. Hej, tenhle ostrov dává 20 vinů, jo? A jo, my vidíme ty ostrovy vedle sebe, vidíte? to. Hej, to nalevo, vy jste tam. To by strašně moc ostrovů. Je také modré ta podlaha. Jo, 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 Víte, jak je to obrovské, tak já se na to dívám. Jako to je mnohem vyšší než to tvoje. Já jsem teď na té úrovni, kde je to tvoje. A to modré je prostě miliardakrát vysoký, takže musíte se hodně vylepšit. Já to skáču a mi to má mega moc vinu teďko, nejlepší to lepší to VIP. Tak a já už jsem zase nahoře. Let's go, padám dolů. Tohle už jsem taky dokončil, jdu si asi koupit nějaký lepší pety, nebo nevím, že je to těžký. No to jdu tady zkusit skákat, je to na Beru mezi tím, Potřebuju tak 10 tisíc vždycky. To už máš dost dobrý pete. Jako mám rile, ale už jste někdo v tom růžovém, v tom květinkovém. Ne, no, ještě ne. No, já tam tu to, to, myslím, že tam budu To je až kde? Já to teď můžu to je jako by o jedno dál, než je ten vodní. Teď máš boosty, ty si můžeš koupit dvakrát kráviny na 15 minut za 30 robuxů. Nemám mám pato huge pay, tak jo. Já. já si radši koupím. To se oplatí možná. Já nevím, já se potřebuju dostat úplně nahoru, jestli to zvládnu, tak si kupuji, jdu koupit lepšího pety. Takže protože fakt chci nějakého peta za chci, ať je to víc fér. Já jsem v tom květinkovém už taky. Pojďte na ten lávový svět, tady je normálně Batman. Be Batman, ten tam podívá, ten to v chatu Kde tam je Batman? Já se taky jdu podívat, jenom si tady vezmu hezky své viny a hned tam běžím, klikám, klikám, tady to růžový ještě prostě tak dvakrát větší, mi přijde, že to je vždycky dvakrát vyšší. Tady ta cedule podle mě nebyla. Vidíš to, kde to tady nebylo, ne? No, nemám cedule. Já taky tady nemám cedule. Ne, halucina, ne tady nemám cedule a to nakreslený Batman a nějaké zprávy tam jsou s Batmanem. Bohat pacientová Sváně si vidíš tu televizi nebo ne? Já to nevidím. Počkejte, tady jenom vyskáču nahoru a už tam půjdu. Ona jako dobrý občas ty skoky zastavit a prostě se boostnout a skákat dál. To je reklama. Takže tam není Batman. Jako pro mě jo, je tady Batman, ale je to reklama a to vy asi nevidíte. Je to fake, fake, fake. Jo, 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 já jsem dokončil to růžový. O oh, můj bože, to bylo mega náročný, ale jsem rád, že jsem to dal. A už padám dolů. Můžu říct, sem, jestli ho vidíš nebo ne, toho Batman. Já jsem vás neznám, tak se ozývají ten Ubava. Nechoď tam, on, on, ti kecá. Tady žádný Batman nejde o jste si vymýšlí. Tady je Batman a tady je normálně nějaká holka, jsou tam dvě holky. Tady na těm, hla, vidíš to, na těma dveřma. Jo, ale fakt tam jsou, má spravdu, ne. Já ty si ze mě jak to, že vy to nevidíte. Jo, jo, fakt tam je Batman. Mm -hmm. jo, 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 fakt. Tam je, já si myslím, že nastal čas jít otevřít vajíčko za 400 robuxu. tam jsou... Co jsou... za 1000 Robuxů? Stále To si otevřu, když tak potom za tisíc, protože tam je jenom huge. Tam je huge a mě padl godly, kolik přidává. Za tisíc Robuxu! To otevřu možná potom, tam je huge, jako já bych chtěl mít huge. Sedesa, já mám godly za cice, nebo za kolik. Ty máš taky to vajíčko za robuxy, kyďáku. No nemám, ale mám jako stejně vzácný, ale ne huge zase. Já dostávám jedenáct místo deseti, to se hodí, když se dáváte ty rýberty. Budete... A když se nějak? No já nevím, ale má to stejnou vzásnost, ale ten je lepší. Okay. Okay. Já teď půjdu na chvilku na farmy Triberty a budu tady na tom VIP Tauru a budu pořád skákat nahoru a dolů, ať mám co největší rebert a budu mít větší rebert než vy. No a to není farach, jo. A to tě vždycky vymaže vy, nevíš o tom. No jako vy, má to nevadí. Já poslou za 30 tisíc ty to máš hned. Jako joky, jako já se prostě tvrdě farmím, chápeš, že za to nemůžu, že mám tu VIP Tauru ne, ona stála 200 Robuxů, stálo to za to. Kolik máte za sekundu? Má to koupit, to bude 300. Kup si to, kup si to, kyrie, kup si to. 303. Mám 108. Som. Já mám 0, přesně, že jsem dával rýber. Ledový svět, že? Ještě si dám ribert asi jednou. To jsou 320 mega drahý. Já teď dostávám 140, to se postupně zlepšuje, tak Já jdu tady skákat spojím v tom ledovém světě. Tady je trošku na farmí. On se ty zetou ty placenta, ale to je Já mám sněhový svět, já mám sněhové, já mám sněhové. Jo, to je pravda, vy díky tomu, že dáte ríbert tak pak dostáváte víc vinu, protože se vám díky tomu zvedají ty procenta. Tak to je geniální. ribert, se mega vyplatí, podle mě. Jdete na závod. Závod? Kodle! Já na ten závod klidně půjdu, ale nevím, jestli ho vyhrou, protože mám hrozně málo, já jsem dával Rebirthy. Ty máš, máš 2000, jo, tak ty jsi nejhorší z nás. No ne, já jsem úplně úplně ty bíli vězl, tam nejdu. Já jsem taky byl, chápeš, ale tak nevadí, já jsem se tady zapojil. Jo? Já vás porazím, tři, dva, jedna, teď, je to budu úplně dobře timingovat, abych vás zničil, tak. O oh, můj bože, rychle, jo, Je to mega dobře času, já to prostě strašně dobře času, takže vás zničím. Já to mám, já to mám, já to mám. Ne, nemáš, ne, nemůžeš mít takhle rychle. Já to dělám dobře, víš, a to umím. Já si srandu, ale jak tam seš tak rychle. já jsem druhý. Ne, já jsem třetí. Já nejsem noob na noc, od vás. Já si skončím na začátku. A si třetí je teda fakt hodně dobrý místo. Kecám, je to nejhorší místo třetí ze třech. <laughs> Prosím tě, ty jsi byl taky předtím třetí, mám pocit. Neděj si z něj srandu. Moucha, taky byl poslední na začátku, ale to dá jak se koupil za VIP. Jo, no, taky pamatuju, jak, dělal fra jak, jak byl to a teďka dělá frajera, no. sandu Lá. Jako, no, dělali jste si ze mě občas srandu, ale to je jedno. Teď tady potřebuji vyskočit nahoru. Čau. Zdár, tady tohle není závod. Není, no. 630 a jdu se ještě projeden a další rebirth. Už budu mít rebirth re level 6, já mám větší rebirth než vy dva dohromady. Já jsem se neptal, he. A <laughs> on se neptal, chápeš? <laughs> to to nebylo vůbec hezký o tebe, Oveska, si já jdu dál. Tak, půjdu do lávy. Pro, ty se mi směš vždycky. On se urazil, chápeš, on se urazil. Jako trošku mě to, trošku mě to mrzí, že jsem tak vlastně Byl jsi už v květinkovém světě někdo, kde nebo tak? Ještě ne, ale jako budu to mít 92, takže ještě osm vinů. No, já už jsem ve snězi na kapusu jako na další světesta. Ty už jsi ve, ve sněžném. ty jsi taky ve sněžném, protože já už tam jsem taky. No, já jsem tam, ale teďka jsem šel na svět jako trošku níž, abych si získal veny rychle. Jako ten sněžný svět je mega těžký, tady hlavně všechno úplně bílý, tady není nic vidět. No, hlavně se to hodně ta věc jako splývá, tak se nejdřív má přestat skákat a když mám skákat. Právě je to fakt mega divný. Vyskočím nahoru. Skáču, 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 skáču. Kde je vrchol? Ty vieš, že jsou pak strašně vysoký, hlavně tam no dál. Jsou. Já jsem se díval z těch věžiček a to bylo mega obrovské proti té mojí. Já to vidím vodcu, tak jsou vysoký. No já se ho hned na to cel, ale on tam chce, už nechci chyben dvakrát doskákat tuhle obzí bílou. My hlavně jsme teď teprve v půlce. Ještě nám chybí půlka dalších světů, ale já zvládnu vše. Když si koupím to za 1000 robuxů, abych vás totálně porazil. Co si myslíte, že dělá Newk za 200 robuxů? No, nás to zabije a prosím, nedělá. To. Nemám to dělat, tak když doskáču navrh, tak dám nuk. Ne, proč? Já si tak ještě doskákat. Pojďme dám to vymaže všechny skoky. Já chci taky doskákat, nedělej to. Fakt. Dej nuk, dej nuk, ten před tebou tesne, tak to dej nuk. Kiri, já teda máš, jak se dostanu nahoru. Vydržte, já vám řeknu, až můžete. Já teda máš, se dostanu nahoru, Kiri. Teďka t... můžete, počkej. Už můžu, já jsem dole. Nedávej to, já to ještě nemám. Tady jdu do květinek. Nech to, nedělej to. Kde jste, já jsem ve květinka. Ty nechceš, abych dal eh? Ne, ne, já, já teď skáču. A já ho možná omylem zdám, promiň. Ne, ne, já to budu mít za chvilku. A ah, sakra, já ho dál, já ho dál, já ho dál. O můj bože, ne. A já to stihl, já to stihl, já to stihl, rychle vezmu to tlačítko, rychle, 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 mám to. Mám. Jo, já to dál, let's go. Kde je ten nuke? Zůstáváme ven, dobrý. Ok. A tam to mega vybuchlo, už to vidím. To se šíří široko daleko. Co to bylo? My jsme umřeli hnedka. To tak pozor, tak rychle. Máš štěstí, že mi zů, zůstal tevé. Nejsem rychlý. Jako, co bychom udělali, kdyby ti nezůstal? udělal bys mi něco, nebo jenom vyhrožeš nuba. Jo, já bych tě kousnu. Co, co a au, au, koupím si pětiprocentní boost tady za 100 vinu, ten je docela kul cool, červený, a tady stojí 5,80, tak já to asi vyskáču ještě jednou. Tohle vyskáču je docela v pohodě, a musíte strašně moc klikat. Tak klikaj ty nuba. Co se plze 80, ta snou věc. Jako já si asi koupím ten double jump, podle mě ten double jump bude fakt dobrý, tak můžete skočit dvakrát za sebou, takže budu hrozně rychlej, hlavně v závodech, tak. No to jako neskutečně opa, já jsem bez nicet. No jo, to doufám, že budu, teď už nemůžu skákat. To že vajíčka. Já mám už ten double jump, ve se říká, zač si koupím, uvidíme na závodě. My to, nemá mít bytická. Další, o 5%, tak tohle je mýtická. my to závod. To by padl nějaký vzácný pet. Jo, předává o 4 víc než ten normální, to je jako by 5% jenom. Tak, vy když máte ten double jump, tak musíte jako letět a když vidíte, že to zpomaluje, tak dáte druhý skok a vyletíte mnohem víc. A ten druhý skok podle mě není tak silný, jako ten první, nebo přijde mi to tak. Nebo náhodou stejný. Vyplatí se to nebo ne? Podle mě by měl být stejný, jako No, jako podle mě by měl, ale nepřijde mi to tak, ale nevím. 10 vinu, co to je za trapný spin, proč nepadlo něco lepšího? Tak, skáču nahoru, letím, letím. Tím? Vy jste šli do jakého světa? Já jsem pořád v těch květinkách, vy jste s sníh? Já jsem sníh, no, a za chvilku do dárku. A... Já jsem ve sněží, tady je relay. Tak já si můžu počkat, kde to bylo? Já si můžu koupit boost, že jo? Na 15 minut si můžu za 30 robů si koupit dvakrát vinu, nevím, proč to neděláte. Co, se, což je, koup? co, se co, co, se ti platí. Dvakrát vinu, chápeš, na 15 minut, to kdybys měl ty, to VIP, to máš 200. Já se to taky teda koupím, já se taky koupím, to se mega vyplatí, já si koupím dvojnásobný vinu. 48, oh můj bože, to je fakt moc a ještě, když máš rýbr, ty víš co? OK, OK, kupu si dvojnásobný viny a teď si to můžu vzít a budu mít hned na dvě vajíčka otevírám. Co mi si tam padne, Relay? Hydra! Nerejš, zrovna teď, rejš. Jo, prosím, já jdu. já jsem druhý nejlepší. Mě Hydra, mě padla Hydra, mě padla Hydra, mě padla mega vzásnej. je Hydra, kolik má procent? 10%, 10%. Tak to je dobré, OK. Pojďte na závod, kde jdeš závodit. Má se budu, ale má hodně málo, ale má 50 tisíc. Double jump ready, double jump ready, to nevíte, jak se zápasí proti někomu, kdo double jump, noobové. Já no jsem to nedá, jsem mu. Já myslím, že to bude easy ven, Prosím, já si vyhrát, já si vyhrát. Tak a mám to. Ne, budu druhý, jo, aspoň něco. Hned má 250 tisíc, co? Kde se to nabrat, musíš podvádět. On si to koupil, si Za 30 rok jsem si koupil to, co jsem měl předtím. <laughs> ty jsi to koupil za, za Robuxy, ty podvodníčku. Umíš rád férově, nebo musíš si koupit všechno za Robuxy, ale co? Co, ty máš 5 za tisíc Robux a ty mi padá jeden ven za spin. Nemám za tisíc, mám jenom za jenom za 40 za tisíc teprve chci koupit potom. No nic a duskáka dál. Mě padlo godle, teďka duch. A jdu ještě za 150 minut teďka dělám. Wow. A já teď už jdu do temného světa. Temný svět. Čau, nube. Čau, nube, pojď si koupit. Jeden ve, tam je huge pet v, tím, v tom spinu nějaký legenda. Wow, další godle, OK, ten bílej duch, kolik přidává. Já na to nejhoršího. Mě padl 5%. What? OK, to máš hodně velký štěstí. Ukaž, vypadá. Kolik přidává 50, 54, tak ať ukáže, jak vypadá vypadá jo. Ukáž, jako ten můj vypadá docela trapně ten duch. Ten tvůj vypadá podle mě líp, když je tak vzácný. Wow, on je mnohem větší než ten můj. No právě ten je velký, když je dobrý, tak je velký. Kidáku, kidáku, ty už jsi taky v tom temném světě. Můj je lepší, ten mám hezčí. Jako ten květinkový je hezký a tady v tom temném není skoro nic vidět. A pak zbývá ještě další jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Dalších sedm světů zbývá potom, ale temném rele. My si je zvládneme všechny a myslím, že jo. No já si myslím, že tohle nevyskáču, to je co jako musíš hrozně moc rychle klikat a prostě klikat. No to je jediný, co musíte dělat, měž bolí úplně prsty. No já taky klikám, že jo, Já neklikám, za mě to kliká samo. No já taky neklikám, já jsem to moc límej. Co, co, vy máte ten autoklik, když on je mnohem pomalejší? No jako jo, tak když to nepotřebuješ. No ne, je to stejně rychle, a rychlejší. No podle není, mě. není, když to klikáš, nebo máš ještě k tomu autoklik, že máš jakoby oba na jednou, tak je to mnohem rychlejší. Hmm, tak to ještě lepší v tom případě. 97 vinu za jeden skok. Já už letím, já už letím, já už letím. A já, já mám taky ten boostové skaz, on se mega vyplatil. Děkuji za tu radu. No, však to je mega levné, nebo ještě dvakrát jump tam je na stejné minuty, za stejné peníze. OK, tak já si koupím i dvakrát jump, já si koupím prostě úplně všechno. Tak, mám to koupený, mám to ale aktivovaný, to se ti aktivuje samo. Jo, nebo když dáš boost, tak ti tam ukazuje ten čas, jak ještě dlouho. Já to prostě nevyskočím skoro tady u toho černého. Jo, tady ta černá věž je fakt jako těžká ale už to tady skáču mega dlouho. Když se dostaneme na vrchol, tak to bude trvat. Jaký je vysoká proti ty, jak jsme byli předtím, to ani to je malá, malečka. Jako jo, no zavěš ani není vidět. Já jsem nahoře, co ty? 420 vinu, OK, to je dobré. Kde ty jsi taky nahoře na té černé věži? Má, bude patelka od celého A ah, ty tam teprve jdeš, já hlavně doufám, že nespadnu mimo. Jak dlouho padá dolů, jak jsem to vyskočil nahoru a strašně pomalu padám dolů. Co to je? Já to chci trefit hlavně. Co to znamená, že se šnu? Ne, to neznamená potřebu své viny, potřebuju své viny, prosím, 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 a máme, let's go! Pff. 480 vinů, paráda! Paráda, wow, gratuluju! Teď tam byl lepší pet, prosím, prosím, to ten stejný. Ne, ne, to trošku lepší. Teď mi padlo 10%, to je, docela, to je docela v pohodě, takže já si ho použiju. Tak a jdu asi znovu doskákat tady toho. Ty měl tolik vinu na to vydat pety, to bych se měl. Nikoleska si nejvíce vyplatí si kupat Reberty, já nevím, proč vy to neděláte. Já to dělám. Jo, ty máš 6, máš tady má 5. 4 já mám tři, protože mám nejmíň. No nemám tolik těch pohávků, já co to nemám tolik věc za 125 tak nízko. Normálně dostáváte 40 a já dostávám 104 z skoku. To je mega, co? To je díky těm boostům, jako fakt se ty boosty vyplatí. Já potřebuji vyskočit ještě výš, skáču. Oh, chci být už nahoře. Co 25 minut, to je úplně k ničemu. To je mega opa. V tom spinu třeba dostaneš jako 100 skoků, víš co, to je úplně k ničemu. Právě to je fakt na nic, já nevím, jestli se to vůbec hrát bez robu. To byste nikdy nedoskákali. Jako trvalo by to tak podle mě dvakrát díl, když máme dvakrát více vinů, chápeš? Já přišel máš skok, skokách já. Že si noob. Ryle, to mě moc mrzí, já už budu taky na vrchu té černé věže. Prosím, já už tam chci doskákat, tak já si budu muset možná fakt koupit toho peta za tisíc robuxů Já jsem přerušil ten skok a spadl jsem dolů, já jsem to udělal špatně. Já já to je strašný, a vás to mě strašně mrzí. Mě taky právě. Rile, ale podívej se, že když jsme na té černé věži a na levo, tak ta věž je zase nesrovnatelně mnohem větší, než ta, ve které jsme teď. Už jsem vyskákal tuhle 120 vinů, páda. Já to vidím, to je strašně obrovský. Tak, dostal jsem další viny, mám 931, dám si asi rýber. Co to mě ani nestačí na rýber? OK, tak se ho nedám a otevřu si Void Je to mega mega Void Pet Godly, OK, Void Anděl, to je 5% OK, tak to mám docela hodně velký štěstí, 5% pet. No a co, já se počkám na další svět a teď o to jen nebudu, jsi bázen. Pá? Jako jo, kde jsme ultra opa a teď skáču v tom fialovém. To je můj oblíbený svět, že je fialové, moje oblíbená barva. Závod! já jsem to zamítl! Závod, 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 závod! Tak jo, tak já jdu. To nevadí, ale že jsi to zamítl, to aspoň znamená, že je větší šance na to, abych vyhrál já. No, jak to? ale já to hodně moc chný. Já mám 148 tisíc, podle mě já tam vyskočím na jedno skočení. Zdar, zdar, zdar. Tam mám víc, škoda, že jsi to zamítl. Ty máš moc, souhlasím. Tak, já jsem skočil pozdě. Koukněte se, která tam, Koukněte se, tak to dám tak a jsem až úplně nahoře. Jo! Skáču, prosím, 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 prosím. Jo, ne, jo, ne, já jsem třetí. Já srandu, ne, vy jsi to skočil naraz. Tak já mám ten double jumper, ale takže to bylo jako kdybych dal dva skoky a jenom jeden. Mám padvaný Já jdu, dávaj do ty nube a půjdu do pouště za chvilku. Já už jsem taky ve vojdu a snažím se dostat dál, ale vůbec to nejde. 55 vinu a stejně nemůžu. Tak, já potřebuji vyskákat v tom vojdu až nahoru, ale tam než se dostaneme. To to bude trvat mega dlouho a pak nám už zbývá jenom další svět to poslední snad diamantové, tedy mega cool! To je nekonec, ta cesta nahoho. Už budeme v cíle, ale za chvilku. Jako je to fakt těžký, ale to vůbec nevadí, protože to bude stát za to ty viny. Klikám! Uááá. To nemusíš takhle klikat. Vypadl Vojt Smile, prosím, prosím, nejlepší. On oh, ne, nic má. Já klikám tak rychle, že si zničím myš. Co? To je škoda, To jsou jí hodné pené tam. Je. Víš, že na to klikáš pomocí Ečka. Co? Co ne? Já klikám za pomocí myši. A i myši to jde, ale. A jo, funguje. A tak můžeš, že Ečkem, tam to máš napsané. Oh, já, můžu, já můžu klikat oběma zároveň, jak na klávesnici, tak na myši, takže budu mít double click. A jo, počkej, to funguje fakt asi dobře. Že fakt to funguje. jo, funguje a k tomu ještě autoklik, to je ta nejlepší kombinace, co může být. Není za, že jsem to vymyslel. Jsi srandu, ne? To mi ani nenápadlo, že by šlo. To na bát úplně hned. Jako doufám, že nám nedají ban za to, že máme autoklik, když klikáme na dvě klávesnice zároveň. Bohu, má 700 tisíc. Jo, má 700 tisícky, ale stejně nevyskočím až úplně nahoru, chápeš? Ta věc je tak vysoká, že tam se dostat je úplně unreal. Jak dlouho ještě budu muset skákat? Já nevím, já taky uskáču tady na to dlouho, strašně moc. Klikám, klikám. To má se k tomu double zámze. Mám boosty, mám double jump a mám double win. Mám prostě všechny boosty, co jdou a stejně to nezvládám. Co to pro lidi, co ty boosty nemají? No, ty musí jít hodně to Ty musí hodně farmit ty krásy, co mám doskočil a nedoskočil. Vítejte, vy už nejste ve sněhu, že? My jsme ve Vojdu. Dávno ne. Kde? My už jsme ve Vojdu, my jsme jako jeden svět ještě zatím, co je po sněhu. Tam je temno, tak zatím zatím. O můj bože. No, ale já jsem rád, že jsem si to vzal a dostal jsem 960 vinů, tak to už je hodně velká nálož. 960 vinů, to je neskutečný a můžu jít do dalšího světa, což je 960. Jo. To je hodně jako 900 a dokonce to nejlepší. Doufám, že dostanu víc aspoň, já nevím, mám teďka 500 tisíc toho skoku. Já už jsem na poušti a jak má doskáču tu poušť, tak možná si půjdu koupit toho peta za tisíc robuxů, protože ty další tři světy nebo čtyři, nevím, jestli bych bez toho vůbec někdy zvládlo. Doufám, že bude přát hodně, 100 stojí tisíc robuxů. A myslím, že i tak zvládne, že by mi všechny ty boosty? Rozhodně to zvládnu, když budu mít peta za tisíc, Boosty, tak to zvládnu bez problému. Protože ta hra je pay to win a musí to utratit co nejvíc miných robux, ještě že platím a její kartu a neplatím si je sám. No oh, můj bože, jinak bys to vůbec neměl. A mi dost vinu. To doufám, že jo, proč bych neměl. Mít podle mě mi když se chce taky koupím, já prostě to potřebuji dokončit, aby mi já řekla, že jsem ten nejlepší kluk z na světě. To teda nejseš. To byla mě No a taky mi si to neřekne, proč by to říkal takový kece. Co, co, proč by měla říkat? Jasně, že to řekne, protože mě má ráda. A teď už skáču v tom světě. No, na tě má určitě ráda, špekouna. A nebo ty bát iluze. Já přece nechápu, že jsme předběhli. A to jsem začínal ve stejnou dobu a mám ještě boosty. Tak, já už skáču, víš? Jako, really, nech toho vůbec o mě nemluv. Až budeš v písečným světě, tak se s tou budu bavit. Ha. Za tam budu, si píš. Ty tam nebudeš, to kecáš, když jsi úplně pomalý a vůbec ti nejde skákání. Za tam budu, počkej chvilku. Ne, ty tam nebudeš. Ten nekonečný To, to fialový. No to fialový právě, že je, nekonečný, no. Ty moje svety jsou pro mě mnohem lepší než ty vaše. Ten jako nás nějak bouchá. <laughs> Složkové, ale na šířku, ne? No, přesně. Co, co to říkáte nevhodný keci? Tak už skáču do výšky. Jo, 208 zvinu, jo, jsem v dárku. Já se tak těším na to, Peta, za tisíc Robuxů s ním to bude všechno mnohem lepší. Co otevřu Pety, potřebuji 160, takže jeden spin. Godly, a uh, ne, ten padá hodně často. Já jsem taky spinu, káš. Já bez toho double jumpu bych to double ani skoro nedával, jako ten double jump je hodně opé. To se vyplatilo úplně všechny boosty, co tady jsou a stejně to nedávám. Ten spin byl o ničem a jo. jo, 50, 413 má. Když z těch padají špatný věci, ty věci, co padají ze spinu, jsou dobrý třeba, když začátečník, ale nejsou tak dobrý, když už jsi prostě tak dobré, jako jsme my. No, ne, pane, se tak neposouvá, ty jsme se dobrý. Mně z toho spadlo jenom tisíc těch, tisíc skoků, tam k ničemu. To má za sekundu. No, to přesně to má za sekundu a vůbec se musí nespinovat. No, právě. Tak, já už letím nahoru víc, už byl skoro na vrcholu, nebo do doufám, že tam budu. Kolikrát ještě musím kliknout a skočit plně. hrozně. Ani na ten vrchol nevidím, jak je ta písečná věž vysoká. Ve v tom bílem. já už za tebou. Já se na tom písečném kyde. No, dávno byl jsem za tebou, já to te spídla, jo. Závod? Závod, bouchala. Já to zase zamítlo. OK, tak pojďme. Počkejte, ho si nedám, protože chci se dostat na vrch. Nebo já ho dám, já ho dám, já ho dám, já ho dám, že jsem to stihl. Paráda, tak vezmu si viny a dám závod. A to bylo mega slabé. Tak to, to nedám, mě to jako, já to Jaká mega slabé, já půjdu proti Oveska, Sovědu tě zničí. Nobe, čau. Jo, se si jistý? Mám 80 tisíc, ne 100 tisíc, ty máš 50. A, pojď, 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 tady se ne, no, tak já jsem prohrál. Počkáte, já tam doskočím. Ne, tam nedoskočím, sakra, sakra. Počpeku, prosím, ne. Sakra. Jo. A jsem rovnou tady, takže můžu jít rovnou otevřít vajíčko za jeden tisíc robuxů. Počkej, to se podívám. Vydrž, vydrž, vydrž. OK, pojď se podívat a já to jdu otvírat. Podle mě by všichni lidi měli kliknout na tlačítko lajku. Jestli chtějí, aby ho otevřel, že tisíc robuxů není vůbec málo i na odběr. Oni na něj můžou skočit, chápeš? Já na like na abych jak to otevřel. Já tak mě to zajímá, já to chci vědět. Prosím, máte pane něco do dobrého. Juč, juč, jsem jenom jeden. Kolik přidává, kolik, kolik? Kouň nějaké obří, kouň nějaké obří, nějaké obří. Kde? To je ten tmavý? Jo, 150, 150. To je hodně. E, ty máš i do minuse. Já mám, já jich mám hodně, 150 je docela dobrý, ale... Já mám moje pety, já mám jakoby také prase, drák, potom uh, jednorožce a duchy. Psy a normálního ducha. To prasátko dračí je mega hezký. Dík, teďka můžu jít za tebou, ale tak daleko se nedostanu jak ty. Já jdu dál, já jdu dál, jdu teď do dokončit úplně všechno, protože právě proto. Já mám aspoň 4 reberty, jako nejsem ten nejšpatnější. A máte prime peta, že vám dává prime každou sekundu. Já proto, abych šel dál, tak potřebuju 3000 vinů, cože? Kde máme jako vzít, to stojí 1500 robuxů, nedá se koupit za robuxy. Petoven, ven. To možná ven. Já? no, možná by se to dál. Já si koupím 10 000 vinů za 900 robuxů, ať můžu jí dát tak a teď jdu skákat do lesa, protože já vyskáču prostě úplně. 10 000 vinů? No taky si doskákat všechno, ale musím nejdřív doskákat tu písecno. 10 000 vinů tak to muselo stát tak tisíc robuxů na. Kolik to stálo? Já mám jeden milion, jo, skoro tisíc robuxů. Jeden milion robuxů máš? Ne, jeden milion, skákací síle a s tím jedním milionem vyskočím podle mě úplně všechno. Já mám víc, já mám víc. Co ty máš víc než já, ale to podle mě nemáš. No mám, se podívej a vidíš. A placho. Co, já se do ženu uvidíš? Už dohnal, no, gratuluju. A teď to zelený je taky mega těžké, jako já tady nebudu asi ty brát ty věci a prostě se budu jenom snažit vyskočit co nejvíc, protože ty věny jsem si stejně koupel. A mým cílem je hlavně vyskočit na úplně všechny ví, že Tady ta travnata je docela v klidu, to si myslím, že dám, ale nevím, co ty další. Ono tam je to nějaká další ty travnatý. Kde jsou tam ještě další čtyři? Co dá slandu, to má to Tam pole mě nedojdu. Já jsem úplně pozadu a vy mi takhle utíkáte. Podle mě toho dokáže doskákat jenom někdo do toho hraje třeba týden v kuse. A nebo ten, kdo si to koupil. Jo, nebo bouchal, no. Jako, jako jo, ale kolik lidí se to třeba tak koupí? 1%, ani to ne. No minimálně ty. Podle mě 90, 20 Pírat, jako jeden ze stres. Jako myslím, že se zpívat, co to za jeden stres. se tolik lidí, kde, že chtějí být tak dobří jako já. Tak my vám jste jako poslal jeden, tak to jeden ze stres. Jako ano. <laughs> to dává smysl, co to tak bude. Prosím, ať už vyskočím nahoru. Prosím, ať už vyskočím úplně nahoru. No tak, kde ta věž končí a pořád nevidí, že by končila. Znáš <laughs> se. A víc je hlavní, že si překonal už výšku té minulé ve, že to je takový point. Já si můžu koupit dvojnásobek aktuálních skoků, počet, až budu mít 8 milionů, nebo ne. Jo. Už jsem také v do ta předána. A když si to koupím ještě jednou, tak budu mít 16 milionů, to si 100 Robuxů. S tímhle to zvládnu jakoby nic. Tak, skáču. Já byl taky do lesa už. Ty podvodníku jeden. Šup do lesa. To není podvádění, to už jsi skoro stejně dobré jako já. No jasně, že je. Já jsem v lese. Podvodník by bylo, kdyby to bylo něco, co se nedá koupit. Tohle se dá koupit a já už budu nahoře toho lesu. Prosím, prosím, leď, leď, skákej, skákej, skákej. My tě jsem na bouchala. To teda ne, nevím, jestli mě doženeš. A kolik stojí dvojná? Není na oře, on sám v životě nedostane, protože nubák. A já si můžu koupit dvojnásobek vínu za 100 Robuxů. Přitom, kdyby si chtěl koupit 10 tisíc, tak to bude stát 1000 Robuxů, Takhle to bude mít jenom za 100. No, to je mega sleva. Platil jsem jako na konci let, Oni jsem jako nepočítal, že bez mít tolik No, jako jo, no, s tím by nikdo nepočítal, prostě to byste museli celý den. Jak mě že někdo prostě to bude hrát hodinu a získá tak moc věcí. Jo, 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 já jsem to dokončil, ale nebudu se dotýkat, že se dotkl, tak úplně o všechno přijde. Totiž jenom vymaže. No a to můžeš koupit, to můžeš koupit za 30 Robuxů. A jo, vlastně ty si to můžeš vrátit zpátky, když ta. Fakt, OK. Mám pocit, že jo, tak na 99%. No na 100% to ukážu uprostřed, potom že si to můžeš koupit zpátky máš na 30 sekund. Musíš to udělat rychle potom. Fajn, tak já si to vezmu a pak půjdu na další věž. Já dokonču úplně všechny, tak jo, fakt to tady. Je. Jsem lepší, než bouchal, jsem lepší, bouchal. Jakože i ty další, to nebyla poslední věž? Ne, tady jsou pak ještě další dvě, ale já mít strašně moc skoku. Ty potřebuješ ty Jo, ty máte, jsem si totiž koupil a teď si koupím ještě dvojnásobek skoku. 40 milionů skoků, já jim jdu ukázat, jak se to dělá. Co? Za to ta kopa. mít 100 milionů, ne za chvilinku. Mňam, tohle nějaký takový bombonkový svět, ten vypadá strašně dobře a už skáču nahoru. Neskutečnou rychlostí. Bombonkový svět, o oh, můj bože. No ale ten za tebou do bombonkového světa, ale jak to trvá. Mě to taky trvá, tak bych tam chtěl už být. To je prostě svět, co je jako cukr vypadá to tady hrozně lahodně a mám na to chuť jako cukrárna u vesničaná. No, super, zňa, úplně. Ale kávu tam nemají. Taky bych se dal. Káva tady není a tady třeba cukrová třtina nebo cukrová vata. Prosím, ať jsem úplně nahoře, prosím, prosím. Už skáču, už skáču, dobrý, už začínám vidět vrchol na závod nejdu. Zával, dáva. Ne, já jsem tam šel. Ne, ne. Really, to mě mrzí, že šel jsi na závod. Ne, proč jsem se tam připravil? Bojo. Já nejdu, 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 já musím dojít tu tu věž. No tak já jdu závod, aspoň budu sám. Tak. Já jsem tam sám. Rila, tak ho nech vyhrát, na. Ne. A nechám potřebu ven, ty nuba. Ty máš dva miliony. Já. Vy jste nubové, vy mě tady předbíháte, to není fér. No, že tam asi budeš nahoře dřív než já. Ach jo. Obecka si já nemůžu za to, že jsi tak špatný. No tak kde je vrchol téhle růžové věže, že to je úplně nemožný se dostat až na konec. Vůbec se mi to nevyplatilo, ale. No, na vrchol ty dá. Zelený, 28 vinů aspoň. Fakt už tam budeš, kýďáku, jako já nejsem ještě ani na vrcholu té růžové. Ty další asi fakt nejdou dokončit, protože já letím strašně dlouho. A jsem na vrchol zelený. To musíš letět tak 10 let. Nemám dost vinu, jdu do Tak. Letím nahoru. Ale Liberty nemáte, budu mít stejně Liberty jak vy. Kde? Jako je konec, já stejně můžu dát spin během to co letím, když vyskočím, protože to trvá hrozně a dostanu jeden vin, na co mi je reálně jeden vin. A co je tady za dárek? 50 vinů, to je trapné. Ale dívejte, se mám 400 tisíc skoků, to je plný, hodně dobrá. To jsi šikovný. Ukáž, oveska se. Takže jsem. Ty jsi lepší než Kidák. Byl jsem dokonce o tu zelenou. Tak, já letím nahoru, já letím nahoru víc, tady to je růžová. Oh. Okay. Jo, už jsem jako by teď na stejné úrovni, jako je vršek zelené, takže konec růžové by měl být každou chvíli. Kolik máte zaklek? Já mám 3 28 tisíc. 459. A 100 500. 50. What? Já mám 28 000, kdy už budu na vrcholu Te? růžové. Já to chci sakra dostat. Uh, jako na ty další se, nejsem jestli se mi podaří dostat, ale aspoň na tu růžovou bych to chtěl dokázat. Už jsem nad zelenou, já už podle mě budu za chvilku u vrcholu. Já ještě nejsem na zelený ani, já to tam za chvilku budu snad. No jo, really, tam se Nikdy nedostaneš. Co, ty tam stát budu? Ty ani mi nefandíš, jo, kamarádové. Ne, ti fandím, jakž tak? Co, končí start trpek sleva. Já už vidím vrchol. Já už vidím vrchol růžové lec. Go, vyskočím nahoru, vezmu ten vrchol a budu tam. Já dokončím růžovou, prosím, prosím, prosím. Jo, jo, já jsem to dokončil a nechápu, jak jsem to vůbec mohl dokončit. Klejmnu, jestli je 50 vinů, jsem rápa. To jo, neklejme, no, jo, za chvilku. Kde 50 vinů je úplně k ničemu, jak já se půjdu aspoň podívat, co jsou ty další světy, ale nemám to šance vyskákat. Tady je nějaký plážový ok, to je mega cool. A další je takový, to je prostě vodní, že tady obřívil na po které skáčete. A úplně poslední je nebe. Vyskáčete v nebi a vajíčko. Tady stojí čtyři, ne, pět tisíc vinů, já jdu otevřít vajíčka v nebi, prosím, ať je tam padnou co nejvíc, opět petové. No taky do nebe. Já taky, já taky chci otevřít v tom nebe, to by mě zajímalo. Jako tam se podle mě nikdy nedostanete, ale já to nebe nemám šanci vyskákat, jedině co dokážu je si vzít pár... Petu Tak já se otevřu. Oh, Počkej, já mám spen, dodat spen, dodat spen, dodat spen. Do to tam bude? Ať mi padne zelený godla, ať mi padne ten nejzácnější. Ne, jeden ven, ach jo. Ty potřebuješ jeden ven jako na něco. Ne, mě padl jeden ven z toho spenu. Tak to pen na nic. Hej, víte, že ty petové, co jsou v posledním světě za viny, jsou lepší než ty, co stojí robuxu, ten je mega cool. Kolik se dává? To fakt. A kolik si kupoval? To bylo 400 Robuxů, že jo? Tisíc Robuxů, ne? Jo, tisíc, tisíc, tisíc já jdu ukázat moje pete. Tisíc, a tak je to horší. Tam jsem vyletěl? Počkej, já se budu za chvilku, já tam budu na tezáne už. Pojďte do toho úplně prvního světa, já vám ukážu ty nejvíc OP pety, co ve hře jsou. Tak počkej, počkej, já to tady ještě doběhnu, ať mám rebirty, tak je otevřu bednu nějakou. Já jo, chvilenku mi dej. Já jsem fakt vyletěl do vesmíru, ale. Já nechápu, jak jsem předtím má mít takový problém, s tuhle začátečnickou věží, když teď jsem takovej ultra profík. No tak nechápu, jak to tady mohl být tak opa. Tak já jdu za váma. Jo, počkej, já jsem chtěl ještě to vajíčko rychlově. Jo, koukejte se, tohle jsou ti nejvíc OP petové ve hře. Pojďte se podívat, nubové, můžete mi jenom závidět. Ha, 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 Počkej, ukážu ti moje, ukážu ti moje, jo, počkej, počkej, počkej. A ze mě, zdár. Pane, ale třeba kupáte nějaký ten nový pet. Já ja, mám, jak jsem jako jakoby bořiči duchu, jo, já mám čtyři duchy. Dákem se se začátečnický svět. Počkej, ještě to nemám. A já mám čtyři pety, co jsou. Ti nejlepší jsou prostě andílci Co ty jsi na fialový relay? Ne, tady ty růžový ty ke... Učit co? Ty kendy jsou určitě ještě v fialový, když ty kendy stály tři tisíce. Já mám mega super pety. To je skem. A mě skem nule. Všichni máme mega dobrý pety a všichni strašně dobře skáčeme, takže já letím do vesmíru a vy nekupujte na bucha, že teďka CZ.